Jestli věříš, že dávat je stejná radost jako brát. Jestli se zastavíš tam, kde jiní projdou. Jestli ti není jedno, že miliarda lidí na světě nemá záchod. Jestli chápeš, že pravda a láska nejsou urážka. Jestli ti není ukradený, co po tobě zůstane. Jestli myslíš, že pomáhat je normální. Patříš k nám. Přidej se ke klubu přátel Člověka v tísni.